Vítejte u pořadu Lexus Experience, tentokrát tak trochu jinak. Blíží se konec roku a proto jsme přeřadili na odlehčenější notu. O co půjde, to už vám prozradí naši hosté. Různě se nedaří věci, je to krásný, no. Chce to brát sportovně. Tak, to je dokonalý, ne? Těšíme se. Těšte se. Těšíme se a jdeme rovnou na to. Je potřeba říct, že náš pořad má takový věhlas, že se do něj známé osobnosti jenom hrnou. Třeba jako herec Martin Hoffman. Posloucháte taky Lexus podcast? Je Lexus podcast? Ano, jste jeho součástí právě. Ježišmarja, počkejte, já jsem věděl, že to je na YouTube. To jsem viděl, ale to, že jste jako... Aha, tak to jsem nevěděl, vidíte. Můžete si to pustit i na Spotify a ostatních podcastových aplikacích. No to jsem vůbec netušil. Já jsem myslel, že prostě to dáte na YouTube a tím to hasne. Vidíte, Martine, co se všechno nedozvíte, ale musíme upřímně říct, že jste byl opravdu dobrý. Martine, kdy vám došlo, že jste opravdu dobrý? Asi když jsme byli 4. A pořád jste dobrý, Martine. Občas jsme ale měli trochu strach, že náš pořad brzy zruší. Ahoj, tady Jakub, jestli mě chcete vidět mít tohle auto ve spodním prádle, zvedněte ruku. Jakube, velice rád bych tě viděl, ale víc se mi líbí tohle auto, pojďme si sednout dovnitř. Chci říct, že se ti víc líbí toto auto, než já v růžovém kanárkovém spodním... No, Tomáši, teda já jsem Tomáš vlastně. Jakube, pojď si sednout za mnou dovnitř. Chci vám říct, že jestli nás chcete vidět, přijďte na lexus.cz. Tak ten mě zabije. Květáček mě zabije. Pro úplnost dodáváme, že herečka Tereza Ramba vyvázla bez úhony a daří se jí dobře. Tvorba pořadu to je živý organismus. Natáčení s kuchařem Filipem Seilerem přerušil zvířecí vetřelec. A jak to vypadá zatím? Že zavolám toho psa, protože on tady otravuje ty kamery. Pojď, nekáž to! Někdy jsou neurvalí i kolem jdoucí, respektive kolem jedoucí. Sportovní jízda nebo klidná jízda? Klidná jízda. Jo, dělá, no. Asi znova, co? Asi jo. On nemůže prostě počkat, jako. Vypnout kamery v autě, to je slušný oříšek. Do této problematiky jsme zatáhli i manažera značky Lexus, Jakuba Květoně. Chceš to nějak teda povypínat, posunávat, nebo jak to uděláme? Já nevím, teďka tam je nějaký tady. Radši nic. Radši nic, veď. A to mám stejný teda teďka tady na tom. Tam stalo, protože čas běží dál. Čas běží dál. A byla nutná i pomoc přítele na telefonu, respektive našeho opožděného štábu. Každý den zkrátka není posvícení. I moderátor má své dny. Můžeme, jo? Mými dnešními hosty jsou ambasadorka, ano, ambasadorka. Já jsem se na to řekl, děkuji vám za dnešní rozhovor, bylo to krásné. Ale nebyla jsem ambasadorka, nechtěla bych být ambasadorka. Já v podstatě jsem, Autobus dostala, to vlastně se Jako se nějakou ambasádu tam vesle. ano, přesně tak. Mými hosty jsou PR manažerka značky Lexus. Já to dneska asi nedám. Prohodíme se. Epizodu s PR manažerkou značky Lexus Jitkou Jechovou, ambasadorem Honzou Černým a novinářem Michalem Borským jsme nakonec skutečně dotočili. To s pilotem Petrem Kopštajnem jsme zase před karlovarským letištěm letali myšlenkami v oblacích. Dobře, tak taky ještě jednou, prosím. Bezva. Tak, můžeme a... Jsi set? Jsem set? Můžeme, akce. Tak jsme tady a už tady na nás čeká vzdělaný a nebojácný muž, akrobatický letec a pilot Formule 1 ve vzduchu Petr Kopštajn. Petře, ahoj. Ahoj, zdravím tě. Petře, tak dá se říct, že tady to všechno začalo, tady se probudila tvoje vášeň k letectví. Ano, já totiž jsem bydlel kousek odsud a viděl jsem vlastně ty neuvěřitelné obraty, které akrobati dělali na nebi přímo vlastně z balkonu domu rodičů a zamiloval jsem se právě do toho, tak asi znova, hele. Pardon, kluci. Třeba tak bylo taky od začátku. Jo, tak tráme ještě jednou. Široký. Já jsem hodně široký. Ale to je poprvé, co se spletí do jiné než já. Ukaž. A také rozhovory v autě mají svá úskalí. S generálním sportovním manažerem české fotbalové reprezentace Tomášem Hybšmanem jsme tak trochu zabloudili. No to jsme vybrali na schvál, tuhle cestu tady paní se můžeme zeptat, jak se jezdí s Lexusem. Já doufám, že nás paní ví. Možná by se jí líbilo to auto, co máme my.
No, a teď? Než se vymotáme, já ti to tady dám tu kříži. Tak, doprava. Tady už doleva to nikam nejede. To je náhoda, co jedeme Lexus tady. No a teď vlastně se napojíme na tu Hrnčířskou, tam jak jsi byl, a pak pojedeme tady. Takže furt rovně nepojedeme. Místy je to i o zdolávání náročného terénu. Toho se ale herec Martin Trnavský rozhodně nebojí. Jechať klubu Brno. No to cestu by mohli opravit. Zase pozitivní, že to zvládneme takhle hezky. No, dívejte se. Tady vidíte, jak je ten Lexus dokonalý. Podívejte. Dívejte, teď byl zas. Tankodrom. A už jsme tady. Naši hosté musí mít také svatou trpělivost, jako šéf kuchař Zdeněk Polreich. Zkuste dívat se třeba tam a až řeknu, tak se na mě podíváte a usmějete, jo? Tak, 3, 2, 1, teď. Super. A zase tam a až řeknu, tak se na mě podíváte. 3, 2, 1, teď. Jo, teď za váma zrovna prošel pán, to nebude sedět. Tak 3, 2, 1, teď. Super. A to je pro dnešek a pro tento rok vše. Všechny epizody pořadu Lexus Experience můžete shlédnout na YouTube, Spotify a podcastových aplikacích. Děkujeme vám za přízeň, přejeme krásné svátky a v příštím roce se těšíme zase na viděnou a naslyšenou.